Začínáš podnikat, vyhni se téhle chyby. Tahle chyba totiž zastaví tvůj progres a ty se nikam neposuneš. Vím to, protože sám jsem tuhle chybu dělal několik let. Nazval bych to produktivní prokrastinace. Určitě to znáš. Na tvém to-do listě je 100% ten jeden úkol, který víš, že potřebuješ udělat, že je extrémně důležitý a posunu tě dál, ale tobě se do toho vůbec nechce. Může to být například navolávání klientů, vytváření kontentu nebo třeba psaní e-mailu firmám. Nakonec tenhle úkol posuneš na příští týden a začneš pracovat na úkolu, který není tak důležitý. Ale dává ti takový pocit růstu a produktivity, což jsou ale jenom výmluvy. Například teda víš, že by si měl navolávat nové klienty a prodávat jim svou službu. Tenhle úkol je pro tebe ale moc bolestný a vůbec ti do něho nechce. Takže radši začneš dělat nové logo, designovat nové webovky nebo nastavovat novou tabulku, nebo možná tisknout vizitky. Tak co, zní ti to povědomě? Je totiž jo. Pokud chceš být úspěšný biznis a vybudovat něco velkého,